námi je 10minutovka vyhrazená pro Opavský expres a já jsem ráda, že nás sledujete. Společně zamíříme do Slezské nemocnice, kde mají nový přístroj na měření hustoty kostí, denzitometr. Pozveme vás na výstavu oceněných snímků fotosoutěže Můj svět a nakonec se podíváme, jak se správně čepuje pivo. Zdá se, že podvodníci mění taktiku, jak vylákat z lidí peníze. Zatímco dosud telefonovali pod záminkou výhodné smlouvy na nákup energií nebo se vydávali za příbuzného, který se ocitl ve finanční tísni, teď nabízí výrobky z chráněných dílen, kde pracují lidé s handicapem. Nejprve e-mailová nabídka a poté i telefon, ve kterém volající nabízí výrobky z chráněných dílen, tedy z pracoviště podporující zaměstnávání lidí s handicapem, kteří by se jinde jen stěží uplatnili. Řekla, že je z chráněných dílen a nabízela zboží. Některým lidem se nabízely nože, některým lidem se nabízely šperky. Co mě úplně zarazilo, tak bylo to, že říkali, že neberou dotace od státu, tak jak jiné chráněné dílny. Volající měl ale v tomto případě smůlu, protože zrovna natrefil na ženy, které pracují v jedné z chráněných dílen Opavské charity, kde se vyrábí keramika. Jak fungují taková pracoviště, dobře vědí. Telefonický způsob nabídky zboží se jim zdál podezřelý. My je prodáváme v našich kamenných obchodech nebo v našem e-shopu JV Art a v žádném případě bychom se nesnížili k tomu, že budeme obtěžovat lidi telefonickým voláním a nějakým způsobem se jim snažit vnutit naše zboží. V souvislosti s tím, že v posledních týdnech policisté v kraji zaznamenali oznámení, kdy se podvodníci snažili vylákat ze starších lidí peníze pod záminkou, že jim volá jejich vnuk, nabádají občany k obezřetnosti. Kriminalisté nevylučují vlastně, že pachatelé této trestné činnosti změnili taktiku, že teda nabízejí třeba k prodeji různé výrobky chráněných dílen, případně jiné nabídky. Tím pádem žádáme širokou veřejnost, aby dbala zvýšené opatrnosti. Nabídku zboží či telefonát s žádostí o peníze by si lidé měli vždy prověřit a v případě pochybností se obrátit na linku 158. Slezská nemocnice má k dispozici nový denzitometr. Tento přístroj dokáže změřit hustotu kostí a určit, zda pacient trpí osteoporózou. Jejím důsledkem je zvýšená náchylnost kostí ke zlomeninám. Ohroženou skupinou jsou především starší ženy. Tento přístroj, denzitometr, dokáže zjistit, jak pevné jsou vaše kosti a zda jim nehrozí zvýšená predispozice ke zlomeninám. Minimální rentgenové záření, které není o nic větší, než když sledujete televizi, proniká tělem k bederní páteři a levému kyčelnímu kloubu. Prověří, jak na tom vaše kosti jsou. Dozvíte se to během několika minut. Toto vyšetření hodnotí vlastně hustotu těch kostí. Tam se zjišťuje množství vápníků, minerálů v kostech. Do vyšetřovny přicházejí lidé užívající dlouhodobě určité léky, které odvápňují kosti, třeba kortikoidy. Míří sem také pacienti s potížemi endokrinního systému. Kosti jsou náchylnější ke zlomeninám také s přibývajícím věkem. Nejčastěji přicházejí ale ženy. Problémy s řídnutím kostí mívají po menopauze. Kdy u žen ubydou ženské hormony a dochází k rychlému odbourávání kosti a to rychlé odbourávání kosti není následováno adekvátní novotvorbou kosti. Riziko osteoporózy hrozí každé třetí ženě a každému pátému muži po 50. roku života. Tento diagnostický přístroj dokáže odhalit nejen nemoc samotnou, ale také zda k ní má pacient předpoklady. Správným doplněním nejen vápníku, ale také vitamínu D a bílkovin je možné vývoj osteoporózy ovlivnit. Tento nový denzitometr nahradil starší stroj, který už dosloužil. Rentgenové přístroje mají životnost kolem 10 let. Po 10 letech jejich životnost skončí a musíme kupovat nový. Na tom starém denzitometru, který jsme měli od roku 2008, jsme udělali přes 11 000 vyšetření. Na pořízení denzitometru se kromě Slezské nemocnice podílelo také město Opava. Z celkové částky 1,68 milionů korun uhradilo víc jak polovinu. Celkem 29 nápadů, co vylepšit ve městě, přinesl třetí ročník participativního rozpočtu. Projektů se sešlo o 12 více než v loni. Lidé si přejí třeba vybudování cyklostezek, dětských hřišť nebo sociální obchod. Na realizaci projektů zastupitelé schválili 1,2 miliony korun, které z nich budou realizovány, o tom budou moci Opované hlasovat v květnu. Zasedání opavských zastupitelů budou moci občané nově sledovat v přímém přenosu, a to na městském kanále YouTube, kam se připojí z chytrého mobilu, tabletu či počítače. Poprvé budou moci online jednání sledovat v pondělí 18. března od 9 hodin. Záznam pak bude jako obvykle k dispozici na webových stránkách televize Polar.
Majitelé psů musí do konce března uhradit poplatky za své mazlíčky. Za jednoho psa je to 600, za každého dalšího pak 900 korun. Lidé pobírající důchod uhradí třetinu z uvedených částek. Kdo nezaplatí, může čekat stanovení poplatku výměrem. Sazba může být až trojnásobná. Nejzdařilejší snímky ze soutěže Můj svět si můžete nyní prohlédnout ve Slezském zemském muzeu. Jde o fotografie, které pořídili pracovníci Charity nebo také klienti této neziskové organizace. Součástí vernisáže výstavy byl křest knihy, která mapuje historii této soutěže. Fotografickou amatérskou soutěž Můj svět pořádá opavská Charita. Své snímky zde mohou přihlásit lidé, kteří pracují pro neziskovou organizaci Charita v rámci celé republiky. A pak také klienti. Letos zaslali porotě k posouzení 170 snímků. Nejlepší z nich jsou teď k vidění na ochozu Slezského zemského muzea. Já to nazývám, že se pohybuje v takových vlnovkách, že jeden rok je třeba vyšší úroveň, druhý rok je o něco nižší úroveň, ale obecně ta kvalita skutečně stoupá. Snímky mohli soutěžící přihlásit ve třech kategoriích. Fotografie Martina Palova z Charity ve Frýdku Místku porotu nejvíce zaujala v kategorii Jak to vidím já, která je určena právě klientům. Pro první místo v kategorii Život kolem nás si do Opavy přijela Tereza Skoupilová z Prostějovské Charity. Nejzajímavější portrét zachytil Ivo Mludek z Charity Opava. Ta fotografie už je staršího data, já jsem ji do soutěže zařadil tak víceméně náhodou, bez jakýchkoliv ambicí. Na té fotografii je vyfocená moje dcera, když jsme spolu byli na procházce. Tuto soutěž pro amatérské fotografy pořádá opavská Charita už po 11. Rekapitulaci nejlepších snímků předešlých 10 let teď přináší kniha, která představuje 70 oceněných autorů. Publikaci uvedl do života fotograf, pedagog a také člen poroty soutěže Jindřich Štrajt. Já si myslím, že všechny ty fotografie byly dělány s velkým zaujetím a s velkou láskou. Kniha Můj svět začíná rokem 2007, kdy byla soutěž poprvé vyhlášena pro pracovníky Charity. Tenkrát pouze v jediné kategorii, portrét. Postupně přibyly další dvě, Život kolem nás a pak ještě Jak to vidím já. Do posledně jmenované se mohou od roku 2014 hlásit také klienti služeb Charity. Studenti střední hotelové školy soutěžili v čepování piva. Nejprve se utkali ve školním kole. Trojice nejlepších pak jako tým postoupila do kola krajského. A vedlo se jim opravdu skvěle. Mezi 9 družstvy dokázali na porotu udělat nejlepší dojem. Zlatý mok stéká do vlhké sklenice pod úhlem 45 stupňů a vytváří bohatou pěnu. To je jednoduchý popis, jak správně načepovat pivo. Ovšem tak jednoduché to není. Navíc, když vás přísným okem sleduje porota. Studenty Opavské střední školy hotelnictví a služeb to ale nevyvedlo z míry. V rámci praxe nebo i brigády se snažili čepování piva co nejlépe natrénovat. A teď se utkali ve školním kole soutěže Zlatovar Cup. Ale nešlo jen o pivo ve sklenici. Pro nás je nejdůležitější ta osobní příprava, jako vzhled těch studentů nebo těch výčepních, taková ta osobní připravenost i toho pracoviště, no a potom i samozřejmě ta výška pěny, hustota pěny a servis. Na přípravu 2,5-litrových sklenic piva měli soutěžící 3 minuty. Někdo využil plný časový limit, jiný měl hotovo mnohem dřív. Porota pak hodnotila podařenější sklenici. Myslím, že se mi moc nepovedla ta pěna, jelikož jsem chytla zrovna konec bečky. Osobně se svým výkonem jsem spokojený určitě. Uvidíme, co porota a doufám, že to dopadne dobře a že popřípadně postoupím do zítřejšího kola. Následující den se totiž 3 nejlepší výčepní utkali jako jeden tým s ostatními soutěžícími v krajském kole. Za opavskou hotelovou školu to byla Iveta Urbášková, Lucie Ambrožová a Lukáš Hudeček. Správně načepované pivo by mělo být samozřejmě s mírou, s láskou a s dostatečnou čistotou a kvalitou piva. To všechno se povedlo i Ivetě Urbáškové, která si kromě týmového titulu odnesla navíc i ocenění pro nejlepšího výčepního v kraji. Od nás je to vše. Teď už zbývá jen čas na závěrečnou znělku. Opavský expres končí. Naschledanou.